Oh, I know why you're chasing all the headlights. Oh, 'cause you're always trying to get ahead of life. Baby, when you go, you know I'll be waiting on the other side. And I know it's cold, but if you stay, then I could keep you warm at night. Don't be a fool for the city nights. I know it's cruel, but it's only life. Baby, with you, I can never lie. Don't go chasing all the headlights. 282 litrů bych to tak odhadoval. Já jsem si jistý, je to 220 litrů. Mám to spočítaný. Já už mám vlastně zbaleno na ten zájezd. 123 asi litrů jsme odhadovali. 152. 240 litrů. 139. 142,2. Můj tip je zcela přesný, ale já vám ho neřeknu, protože můj tip bude vítězný. 226,5 litru. 104,44. 135 litrů. Berte jednu věc, že to není typ, ale je to naprosto přesný výpočet. Jo, takže změřili jsme délku trubky, známe samozřejmě obsah válce. Žena změřila, vypočítala 106,57 a já mám 103,98 litrů. Takže myslím si, že není potřeba víc řešit, stačí, že nám prostě přinesete ten zájezd a my jedem, že jo. Vyhráli jsme vodováhu, vyhráli jsme prodlužovák a čelovku, to je pro kamaráda. A my dva jsme vyhráli grill a náhradní byty do akuvrtačky, takže výborný. Krásný sluchátka, nějakou pěknou pláštěnku, máme tady krásný kalendář a nějaký univerzální noží. Je to úplně top. Krásnou domácí dílnu, pilka na kov, takže krásný praktický věci, ani chlapa nepotřebuji v podstatě. Svítilnu, vodováhu, boxa nářadí a vevnitř máme ještě mističku na sádru. Panu Merkoutovi děkujeme. Dámy a pánové, příjemně se bavte, hudba začíná. Je to skvělé a zábava je úplně úžasná. Jo, líbí, jsme spokojení. Líbí se mi ples, je krásné, akorát bych mohla chodit častěji teda, s manželem. Já si ho užívám naprosto výborně, já mám skvělou partnerku tady, takže my tančíme, užíváme si to, je to nádhera prostě. To prostě nemá chybu, všechno úplně super. Užívám si ho s mojí manželkou, tak je to hezký, no. Protože vždycky ten ples se má užívat ve dvou. Jak ho užíváte v jednom, tak to stojí za prd. Že zase na lidi vyškrávali skrz to strašné počasí všichni, kteří to mají být. A především ten, který přichází, dámy a pánové, Jan Hrecký! Na
Nádherný ples, krásný. Boží, hraju krásně. Škoda, jsem tady dneska sám, no, ale tak hra se svítí. Velice se nám líbilo. Všechno bylo fajn. Dneska byli hosti úplně super a bylo to strašně fajn. Hosté našeho 16. míl Bohemian Scottish Night, já vám děkuji srdečně za návštěvu našeho již 16. plesu a těším se na shledání při 17. míl Bohemian Scottish Night. Jenom takovou vsuvku, za těch 16 plesů, co jsme uspořádali, už nás bylo víc jak 5000 návštěvníků. Děkuji vám. Cheers.